Jsem vás varoval. Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dnes budeme povědět o Pokémonech. A hned na začátek vás musím varovat, že dnešní epizoda nebude nijak literární, už vůbec ne akademická. Co je nejhorší, tak dneska budu do větší míry než obvykle mluvit o sobě. A spíš se budu snažit vysvětlit, proč mám rád Pokémony, přestože se to nejspíš nehodí k mému stavu a věku. A proč říkám, že dnešní epizoda bude spíš subjektivní a málo akademická, to je hlavně proto, že jsem sice velice vytrvale a dlouho hledal různé studie na to téma. Ale bohužel vlastně všechny pokémonní texty publikované v seriózních vědeckých časopisech se točily kolem tématu, jaký má hra Pokémon Go vliv na zdraví hráčů. Pokud jde o nějaký filozofický přístup k tématu, tak jsem sice pár článků našel, ale byly publikované jen na různých webech či blozích, které se vyhlížejí relativně seriózně a učeně, ale prostě jim chybí recenzní řízení a člověk v nich celkem snadno odhalí různé manipulace nebo argumentační fauly jejich autorů. Ale obecně pro mě bylo překvapení, jak málo se vědci věnují Pokémonům. Prostě o Harry Potterovi a o podobných věcech jsou tisíce studií, o Pokémonech nic. Akorát to, jak kolik toho naběháte, když hrajete Pokémon Go. Zároveň sám nejsem dost velký odborník na to téma, abych mohl přijít s vlastním výzkumem. V podstatě jsem totiž zaseklý kolem první generace, kolem těch prvních 150 Pokémonů. Tedy sledoval jsem prvních, já nevím, 80 dílů toho kresleného seriálu. Mám nahráno vážně hodně hodin v Pokémon Red, Blue a Yellow, respektive v remakech, že Leaf Green a Fire Red. A druhou a třetí generaci jsem už ve hrách projel tak asi dvakrát, třikrát a novější generaci už znám fakt jenom velice povrchně. V podstatě jenom z Pokémon Go, které jsem se teďka stáhnul, abych se přinutil trošku hýbat. To znamená, že pořádně neznám lore toho světa, který je, jak jsem zjistil, relativně komplikovaný. Hrají v něm roli multiverza, existují různá pokémoní božstva a tak podobně. O tom nevím skoro nic. Nemluvím o tom, že jsem jen velice povrchně seznámený s pravidly asijské animované tvorby. Nejsem žádný Meon a rád se nechám poučit od kohokoliv v komentářích. Od kohokoliv, kdo se teda v tématu vyzná lépe než já. Takže dnešní video by mělo být spíš vysvětlením toho, co mě osobně se na tom světě líbí. A nebude se jednat o nic hlubokého ani filozofického. Opět použiju tu svou slaboučkou výmluvu, že jsou prázdniny, takže se nejspíš dívají jenom stálí diváci, kteří už mě tak nějak znají a vědí, co čekat. Náhodní kolem jdoucí, lační po informacích o Pokémonech asi budou spíš zklamaní. Berte dnešní epizodu primárně jako ponor do duše nostalgického mileniála. A začít bych měl asi vysvětlením, jak jsem vůbec přišel k takovému tématu, které se na tenhle kanál prostě tak úplně nehodí. A když to vezmu vážně ze široka, tak někteří z vás si možná všimli, že mám takový divný zvyk, který mě samotného dost štve. A sice, že začnu často něco dělat nebo prohlašovat ironicky. A pak se do té ironie a nadsázky začnu tak zamotávat, až se reálně stane součástí mojí identity. A tak jsem třeba před pár lety začal absolutně ironicky a v reakci na plky Jordana Petersona prohlašovat, že jsem postmoderní neomarxista. A kdo ví, tak ví. Že to spojení je oxymoron, protože jsem postmodernista, ze mě automaticky dělá odpůrce marxismu v jakékoliv jeho formě. Kromě toho literárního, ten je naprosto v pořádku a to jsem věděl vždycky. Přesto jsem se ale začal o neomarxismus trošku víc zajímat, částečně i proto, abych mohl hrát tu svoji parodickou roli postmoderního marxisty. Nakonec jsem zjistil, že frankfurtská škola i různí její následovníci toho mají skutečně hodně zajímavého co říct. A jakkoliv stále nesouhlasím se zcela fundamentálními východisky marxismu, hlavně tedy s těmi ekonomickými, a tak mě přeci jen ta moje ironická a parodická pozice aspoň nějak formovala. No a stejně to pak bylo s těmi mými dredy, že ten můj pandemický pořad Učí smažka jsem opět pojmenoval ironicky. V reakci na internetové i reálné blbečky, kteří ze mě automaticky dělají feťáka, jen kvůli tomu, že nosím dredy, které uměle nevyjadřují žádný ideologický postoj. Prostě mám tak nemožné vlasy, že jiný účes u mě nefunguje a nakrátko chodit nechci, kde se mi to nelíbí. No a abychom se dostali k těm Pokémonům, tak já jsem se asi před rokem začal učit kreslit. A jakkoliv mi nechybí odhodlání, tak mi rozhodně chybí talent. Takže jsem jednou prohlásil, že budu moc kreslit tak maximálně Pokémony. No a podobně jako s tím marxismem mě to tak chytlo, že moje dětinské kresbičky Pokémonů mají na Instagramu kolikrát víc lajků, než má zcela vážná a tvrdě odpracovaná YouTubeová videa. Nemluvě o tom, že jsem se začal o Pokémony zajímat i zcela neironicky. No a to samozřejmě nevzešlo z ničeho. Já jsem totiž jakožto mileniál dospíval na přelomu tisíciletí, když mi bylo nějakých 8 až 12 let. Tak jsem, že neměli jsme doma ještě počítač ani žádné konzole, takže pro mě v případě deštivých dnů zbývaly dva druhy zábavy. Knížky a televize.
No, jak to dopadlo s těmi knížkami, je myslím dost očividné. A pokud jde o televizi, tak soudruzi mileniálové, připravte si kapesníčky a nalekte nostalgickou strunu. Protože co tenkrát tak člověk v našem věku mohl sledovat? Obvykle na Nově. No, ze seriálu pro starší děti bych si myslím i dneska užil třeba Hvězdnou bránu. Nejlepší seriál té doby podle mě je Buffy, Přemožitelka upíru. Protože ačkoliv ten seriál očividně zastaral a kostýmy a triky působí dneska dost srandovně, tak jsem si pár dílů pustil během pandemie a dost příjemně mě to překvapilo. Jednak tam byly některé zajímavé komentáře týkající se současné americké společnosti. Že ten odpadlý upír, že ti ostatní mu říkali, že je strýček Tom, což je narážka na kolaborující otroky. Ale bylo tam i spousta jiných narážek, které jsem jako dítě nemohl chápat. A taky ten seriál Buffy má, myslím, spoustu relativně subtilního humoru. Jo, dělá si srandu sám ze sebe. Ví, že v jádru je to hovadina, ale přesto se z toho snaží vytěžit maximum. Upřímně mě třeba rozesmála scéna, kdy Buffy bojuje s nějakým starým démonem, který se pořád ohání proroctvím, že ho nedokáže zabít žádná zbraň ukutá lidským kovářem, nebo něco na ten způsob. Jenže milý démon si neuvědomí, že už nežije, respektive nenemrtvý ve středověku a Buffy ho prostě sundá raketometem. Nebo, že tam je ta, nebo tam je ta Etída s lovcem vlkodlaku, který si stěžuje, že nejdřív mu zakázali lovit jeleny a teď mu zakazují lovit vlkodlaky a že už neví, co má teda lovit. Tak jsem tu scénu nejspíš totálně pokroutil, ale prostě mě to tenkrát pobavilo. Každopádně kromě Buffy a Hvězdné brány, což jsou teda ty lepší případy, asi tenkrát frčely seriály jako Knight Rider, Čarodějky, Sentinel, MacGyver a podobné blbosti, na které si dneska už asi vzpomene málo kdo. A pokud ano, tak myslím, že z čiré nostalgie opět. Nikoli proto, že by to bylo nějak dobré. No. Taková ta seriálová revoluce, do které náležel, dejme tomu, Dr. House nebo seriál Ztracení, to přišlo přece jenom až později. To už jsem byl na střední škole, si myslím. No a pokud šlo o seriály pro menší děti, tak jasně byly prima texty jako Miss Kačerová, Gumíčci, Šmoulové, Rychlá rota. A jenže to prostě v určitý okamžik života dítěte to začne být až moc dětinské. A člověk začne očekávat něco aspoň trošku serióznějšího. No a tak jeden čas strašně frčeli třeba, že Strážci vesmíru. Což musím uznat sebekriticky, že jsem tehdy hltal, i když jsem už v těch svých 9 letech věděl, že je to laciná a hloupůčká blbost, která vykrádá sebe samu v jedné každé epizodě. No a když pak někdy na konci 90. let přišli do Česka Pokémoni, tak to bylo pro mě fakt zjevení. Stejně ostatně jako pro miliony lidí nebo dětí po celém světě. Byl ten seriál je očividně dost dětinský a naivní a roztomilý. Na to, aby to bavilo i malé děti, ale zároveň měl, myslím, proti seriálům z americké produkce tu výhodu, že nebyl zas až tak moc pohádkový a optimistický, jako třeba ti Kačeři nebo Šmoulové. Dobře, v první řadě, když se podíváte na všechny ty seriály, které jsem vyjmenovával z éry přelomu tisíciletí, tedy ten Knight Rider, Buffy, Hvězdná brána, Strážci vesmíru, ale vlastně i ten Dr. House, tak všechny ty série mají společné to, že protagonista má nějaké nadlidské schopnosti. Případně schopnosti, které jsou podávané jako reálné i v našem žitém světě, ale reálné ve skutečnosti nejsou. Myslím, že neexistuje žádný doktor, který by byl tak dobrý jako Dr. House, že jo? No a jakkoliv se tvůrci pokoušeli to schéma narušovat, tak ve výsledku se vždycky jednalo o to, že hrdina má nějakého mocného nepřítele, ale díky svým absurdním schopnostem ho nakonec dokáže porazit nebo přechytračit. Ať už to je Buffy, která sejme toho démona raketometem a mimochodem přitom zabije 30 dalších upírů, nebo Strážci vesmíru, kteří morfují, promění se v nějakého robota a zničí své 158. obří monstrum. MacGyver, který vyrobí výbušninu z izolepy a jogurtu. Oproti tomu, Ash Ketchum, Satoshi, to je hrdina Pokémonu, to je v podstatě ukázkový loser, který neustále prohrává souboje, jeho Pokémoni ho neposlouchají, své první 2 trenérské odznaky dostane z lítosti, nikoliv proto, že by je vybojoval. A přesto je dost namyšlený a přehnaně sebevědomý, vytrvale ignoruje rady svých schopnějších, zkušenějších a starších přátel, a ačkoliv to pro něj často dopadne dobře, tak to pro něj taky často dobře nedopadne. Všimněte si mimochodem, jak moc se podobá Harry Potterovi. No. A až z médií jsem se loni dozvěděl, že Ash konečně po 20 letech dokázal zvítězit v Pokémoní lize. No, když se ale to též pokouší na konci první série, tak dostane klepec, tuším, hnedka ve druhém kole. No, myslím, že v jakémkoliv jiném seriálu té doby nebo v americkém seriálu by zvítězil hnedka v první nebo druhé sérii a pak by šel vítězit v Pokémoních ligách do jiných zemí. Nebo paralelních vesmírů, nebo by nachytal desítky legendárních Pokémonů a pak by z jejich pomocí ničil nějaké zločinecké organizace, nebo já nevím co. No přesně tohle se sice děje v těch původních videohrách, ale
To je zase jiná kategorie, že jo. V té době ještě moc příběhových videoher neexistovalo. Nebo alespoň ne takových, které by mohly hrát i malé děti. Jo, že jo. Prostě Planescape Torment nebo Baldur's Gate. Podobné kousky to nebyly hry, které byste mohli hrát v 9 letech. Jo, ale tedy, jo, Ash má mnoho chyb. Neustále prohrává, ale nelze mu upřít jednu věc, sice že má své Pokémony vážně rád. Jo, hned v první epizodě riskuje vážné zranění, aby zachránil svého nového Pikachu, který ho navíc ani nemá rád a neposlouchá ho. O několik epizod později zase zachrání život malého Charmandera, s tím, že opět riskuje život vlastní. A i když nechám stranou všechno ostatní a podívám se na to z čistě didaktického hlediska, tak podle mě je o dost lepší, když se děti dívají na seriály s chybujícím a slabým hrdinou, který je sice trošku zmetek, ale v jádru má dobré srdce, než když sledují nějaké superhrdiny, kteří pořád dokola vítězí. A to obvykle proto, že mají nadlidské schopnosti, neexistující technologie, absurdně široké znalosti či bojové dovednosti a podobné věci. Ale to říkám jen tak z povinnosti. Já děti nemám, nezajímá mě to, ale spíš bych měl mluvit o tom, proč mám ten seriál i hry rád já osobně. Jakožto dospělý člověk, to je třicátník, že? No a v první řadě je, myslím, očividný důvod design a někde i lore samotných Pokémonů. Kde samozřejmě, že dneska, když jich je skoro 1000 už, tak se najde spousta nepovedených. Případně takových, kteří vykrádají sami sebe. Ale prvních 150 je, myslím, absolutní masterpiece. Ačkoliv by se mohlo zdát, že ve většině případů ten hlavní designer, ten Ken Sugimori, že jenom kombinuje různá zvířata z reálného světa, tak v mnoha případech se za designem Pokémonu ukrývají celkem zajímavé příběhy. Nejznámější je, myslím, případ Pokémona Magikarpa a jeho evoluce, toho Gyaradose nebo Garadose. Sorry, nevím, jak se to má číst, budu říkat Gyarados. Jo, tedy, že jo, Magikarp je nejslabší ze všech Pokémonů, který neumí žádný útok. Pokud se dostane do bitvy nějakou shodou okolností, tak sebou pouze bezmocně mrská. Ovšem s dostatkem tréninku se vyvine v jednoho z nejmocnějších Pokémonů, že jo, toho dračího Gyaradose. No a zatím člověk automaticky tuší, hádám, nějakou variaci archetypálního příběhu o outsiderovi. Jo, v našem prostředí by asi byla blízká paralela Andersenova pohádka o šklivém kačátku, že jo, ze kterého se stane ta krásná labuť. S tím, že příběh Magikarpa a Gyaradose ale vychází z čínské mytologie, jo, z příběhu, ve kterém hejno kaprů Koi, Tin Li, že oni plují proti proudu žluté řeky, dokud nenarazí na vodopád. Jo. A v tu chvíli to většina vzdá a vrátí se zpátky po proudu, ale několik kaprů zůstane a pokouší se na vodopád vyskočit a plout dál. No jenže to si všimnou místní démoni, kteří si z kaprů dělají srandu a vodopád neustále navyšují, takže to postupně vzdají všichni kapři až na jednoho a ten po 100 letech snažení konečně dokáže vodopád přeskočit, čímž si vyslouží úctu bohu, kteří ho za odměnu promění ve zlatého draka. A samozřejmě, že v průběhu let udělali autoři designu několik přešlapů. Svého času se řešilo, že je prý rasistický Pokémon Jinx, protože příliš připomíná blackface, jako to, jak běloši parodují černochy. A to mě upřímně nikdy nenapadlo. Prostě tím, asi s tím nedokážu být nějak upřímně pohoršený. Opět nejspíš, protože mám jakožto Evropan trošku jinak nastavenou citlivost na tyhle ty věci, než to mají Američani. A ani autora Kena Sugimoriho bych v tom vážně, tam bych neviděl nějaký zlý úmysl z jeho strany. I když třeba úplně absurdní i pro mě je třeba Pokémon Lombre, což je tak očividná karikatura Mexičana, že i já jakožto neameričan naprosto nechápu, jako jak tohle mohlo projít a chápu, že Mexičany to pohoršuje. No, nevím. A kontroverzí kolem Pokémonu je samozřejmě mnohem víc. Mnozí poukazují na absurdní sukničkářství Ashova kamaráda Broka, jiní na objektivizaci že těch identických zdravotních sester a policistek. A OK, nikdy jsem se tomu nerýpal a ani se mi do toho nechce. Ale pokud to někoho pohoršuje, tak OK, chápu. Mně osobně přijde třeba to Brokovo sukničkářství spíš jako zesměšňování mužů. Že Brok je spíš incel než nějaký Don Juan, ale opět, prostě tohle se mi nechce soudit a ani na to, myslím, nemám úplně nárok. No pak jsem ještě slyšel, že ten seriál má mít moc agresivní barvy, že to není zdravé pro děti a podobné věci. Ale tohle zmiňuje jako příklad toho, že různí lidi mají s Pokémony různé problémy. Tuším, že hodně kritizované byly ty kartičky, že jak si to děti měly vyměňovat a hrát proti sobě, že to vedlo k šikaně, že nedávali pozor ve škole, ale to už je, myslím, dneska taky spíš minulost. No, největší výtka je ale, myslím, očividná. Nejspíš se nad ní zamýšlel každý, kdo někdy Pokémony viděl nebo hrál a chci se jí především věnovat dneska. No tady ta hlavně očividná výtka spočívá v tom, že celý Pokémon je v podstatě variace na psí nebo kohoutí zápasy.
Lidi si stěžují, že je to propagace násilí na zvířatech, otrokářství, lidské nadřazenosti a povýšenosti a tak podobně. Hlavní roli v posledních letech v tomhle diskurzu se hrála organizace PETA, což je teda zkrátka pro lidé zacházející se zvířaty eticky, tuším. A PETA po vydání hry Pokémon Go ze svého sídla, tuším, že v Los Angeles, udělala prostor, ve kterém je zakázáno lovit Pokémony. Vydala několik článků odsuzujících celé to fikční univerzum a v neposlední řadě vydala parodickou hru Pokémon Black and Blue, která má být tuším o tom, že zabijíte lidi a osvobozujete Pokémony. Já jsem si to chtěl ze studijních důvodů zahrát, ale nepodařilo se mi ji spustit na telefonu ani v Chromu, tak jsem se na to vykašlal. Prý to za moc nestojí, ta hra. Já bych řekl pravdu, tak já jsem si to taky vždycky říkal, že ten svět je absurdní a násilný a že Pokémoni jsou úplně ukázkově vykořisťovaní. Ale prostě jsem to přehlížel s tím, že je to jenom seriál lomeno videohra a že v jiných seriálech a videohrách se dějí mnohem horší věci. Jo, ale OK, byl jsem si toho vědomý. Tuším, že už jako děcko. A Pokémony jsem i tak měl ale rád, i když asi trošku pokrytecky. Vlastním etickým zásadám navzdory. Podobně jako zcela pokrytecky nejsem vegan, i když jsem se naprosto vědomý toho, že to, co děláme zvířatům, je naprosto otřesné. Jenže prostě uzené síry jsou největší radost mého jinak nezajímavého života a nejsem ochotný se jich vzdát. Ač bude adekvátní syntetická náhrada, budu ochotný se za ní připlatit, ale prostě zase rád dělat, jsem pokrytec. Každopádně, když už jsem se rozhodl Pokémony zpracovat jako video, tak jsem se aspoň udělal nějakou rešerži, jak lidi vlastně Pokémoni bitvy obhajují, nebo jak je nějak sofistikovaně kritizují. Jo, a první zásadní rozdíl mezi kohoutími zápasy a bitvami Pokémonů je teda v tom, že Pokémoni mají mnohem větší intelekt než zvířata. Jo, tohle je, myslím, v těch původních hrách nejasné. Minimálně v prvních dvou generacích jsou Pokémoni podle mě vážně spíš jenom zvířata s kouzelnými schopnostmi. Nicméně v animovaném seriálu hnedka od začátku vidíme, že minimálně někteří Pokémoni jsou intelektuálně prakticky na stejné úrovni jako lidi. Jo? Viz směšno nehrdinčtí raketáci, Jesse a James, a jejich Pokémon Meow, který nejenže umí mluvit, ale často své dva lidské parťáky v zločinu komanduje. Působí jako velitel toho mafiánského tria. No, ostatní Pokémoni z první generace ale mluvit neumí. A obvykle dokáží vydat jenom jeden zvuk, podle kterého jsou pojmenovaní. No, opět to znáte. Pikachu dělá pika pika, Squirtle říká Squirtle, Squirtle. No a tohle se ale vyřeší hnedka v jedné z prvních epizod první série, v níž Ash i raketáci se rozkotají na tajemném ostrově a musí spolupracovat, aby našli své ztracené Pokémony. No a druhou dějovou linii té epizody tu tvoří naopak skupina Pokémonů hledá své lidi. S tím, že ta druhá linie funguje tak, že Pokémoni při vzájemné komunikaci si se jenom vydávají ty své zvuky, Squirtle, Squirtle, ale na obrazovce jsou v titulcích převedené do lidské řeči. Jo. A tady vidíme, že Pokémoni jsou v podstatě na stejné intelektuální úrovni jako lidi. Jo. Normálně a racionálně spolu komunikují, vymýšlejí plány, následně se jimi řídí. Kromě toho ale v téhle epizodě taky vidíme rozdíl v tom, jak se svými Pokémony jednají hodné a zlé charaktery lidské. Protože zatímco ty Ashovi Pokémoni se prostě jenom snaží najít svého lidského kamaráda, tak Pokémon těch zlých raketáků, myslím, že to je Koffing v té epizodě, tak představuje v podstatě Pokémona s vymitým mozkem, zlomeného Pokémona, který jen opakuje něco ve smyslu, že se musí vrátit, jinak ho jeho mistr stresta. Jo. A okej, okay, to nám zatím neříká nic moc o etice Pokémoních bitev. Nicméně nám to prezentuje celkem zajímavou etickou hříčku na téma, jak by lidi zacházeli s jiným živočišným druhem, který je jim nějakým způsobem ponechaný na milost, přestože jim je intelektuálně mnohem bližší než reálná zvířata. Nebo jim je rovnocený intelektuálně. To nedokážu u Pokémonu úplně posoudit. Ale vzhledem k tomu, že existují Pokémoní bozy, tak ti jsou evidentně nadřazení lidem po všech směrech. A pro tenhle druh vztahu, pokud vím, nemáme v současné společnosti úplně ekvivalent. Protože žádné zvíře není ani zdaleka, že jo, na takové intelektuální úrovni jako Pokémoni. Ovšem, můžeme si pomoct příkladem z minulosti, americkým otrokářstvím, a příkladem z jiného fikčního světa, domácími skřítky z Harry Pottera. Je, myslím, fajn se na to podívat takhle ze dvou různých úhlů pohledu, fiktivní, reálný, historický. Jo, a než mi zase půjdete brečet do komentářů, že i jiné národy měly otrokářství, že jsme zlidili levičák a kňů. Ano, všechny národy měly v nějaké době otrokářství. Ale o tom americkém existuje zdaleka nejvíc studií, má největší vliv na současnou společnost, je to ideální studijní materiál. A tedy americké otrokářství, skřídci z Harryho Pottera, ty představují zajímavou paralelu z několika důvodů. V první řadě proto, že otroci i skřídci měli podobný status, jako mají Pokémoni. V tom smyslu, že byli považováni za tvory na téměř lidské úrovni. Nicméně ne tak úplně.
Jo, otroci měli být lidmi ze tří pětin, zatímco pro skřítky se používá formulace znějící ve smyslu tvorové na téměř lidské intelektuální úrovni. Jo, nechtěli jsme to dohledávat, ale Umbridgeová v pátém díle tam použije tuhle tu formulaci. Za tohle ostatně byla Rouge Rowlingová často kritizovaná, že její podání skřítků odpovídá podání černochů z těch rasistických filmů nebo textů přelomu 19. a 20. století, kdy byly černoši líčení buď jako zlí a násilní, nebo alespoň jako tak trošku natvrdlí. Jo, jako neschopní postarat se sami o sebe a v podstatě toužící potom, aby z nich zase mohli být otroci. A nemuseli se starat o komplikovanější lidské problémy, které by za ně ideálně měli řešit jejich bílí pánové. Jo, a podobně jsou vykreslovaní skřítci, jo, kteří s výjimkou Dobyho jsou otroky rádi. Jejich práce je baví a představuje smysl jejich života. No a pokud jde o Pokémony, tak ty příležitostně taky vidíme vyloženě v otrocké roli. A myslím, že tohle se nikdo nesnaží popírat. Především humanoidní Pokémoni. Občas vidíme toho, že silného šestirukého mačámpa, jak tahá bedny v přístavech. Jiní lidé zase mají humanoidní Pokémony, jako je Mr. Mime nebo Jinx, jako domácí posluhovače a nic nenasvědčuje tomu, že by jim za to platili. I když teda při podrobnějším výzkumu jsem zjistil, že je v podstatě brané jako kánon, že Ashova matka spí se svým Pokémonem, s Mr. Mimem. Do toho se radši vůbec nebudu pouštět, protože by to, myslím, nepřineslo nic dobrého. Každopádně, pokud vynecháme souboje Pokémonů, tak i bez nich se zdá vztah Pokémonů k lidem podobný, že jo, vztahu skřítků k čarodějům nebo černých otroků k bílým otrokářům. Kde samozřejmě zastánce reálného otrokářství i fiktivního vlastnictví skřítků argumentují tím, že je to pro obě otrocké rasy vlastně dobré a výhodné. A že to dělají rádi a tak podobně. Jo? A v čem je pozice Pokémonů na první pohled vlastně ještě horší? To je právě fakt, že proti sobě jejich ličtí pánové nechávají bojovat. O tom, pokud vím, nemáme ze světa Harryho Pottera žádné doklady, že by se pořádali, že by házeli do ringu skřítky a nechávali je mezi sebou servat. A dokonce i v případě reálných amerických otroků jsem se dočetl, že ty scény bitev otroků, že jak to znáte z filmu Mandingo, nebo Django Unchained, Nespoutaný Django, takže je to umělecká licence. Zápasy otroků měly ve skutečnosti otrokáři zakázané a bylo by pro ně extrémně nevýhodné je pořádat. I kdyby to prostě, i kdyby ten zákaz obešli. Že otroci měli moc velkou cenu na to, aby nechávali se mezi sebou zabíjet nebo mrzačit. Nepochybuji o tom, že existovali nějací psychopati, kteří něco takového prováděli, ale byla to rozhodně výjimka a ne standard, že jo. Ve světě Pokémonů to standard je. Tamto v podstatě ty souboje tvoří esenci toho světa. Jak zjistíme hned na začátku hry Black and White, tak pokud se dva trenéři střetnou pohledem, musí spolu bojovat. PhilosophyTube dělal video o tom, nebo dělala, tenkrát ještě dělal video o tom, že je to zároveň i vlastně kapitalistické strašně, protože oni spolu bojují za peníze, takže ty Pokémoni jsou vykořisťovaní, ale opět do toho se nebudu pouštět a je to jenom ve hrách, v seriálech to tak nefunguje. No a tohle všechno, co jsem zatím řekl, zní myslím dost hrozně. V tuhle chvíli by se zdálo, že Ash, Ketchum i jeho kamarádi jsou horší než čarodějové nebo otrokáři. A že rozdíl mezi Ashem a raketáky, nebo jinými zlými lidmi ze světa Pokémonu, je podobný jako rozdíl mezi nějakým psychopatickým otrokářem, který své otroky mlátí, otrokyně znásilňuje, jejich děti odtrhává od matek a prodává je jiným otrokářům, a mezi nějakým benevolentním pánem, který se svými otroky v podstatě kamarádí a dává jim dobře najíst a tak dále. Nebo jak do toho zapletu i Harryho Pottera, tak podobný rozdíl jako mezi Ashem a raketáky je mezi Brumbálovým vztahem k bradavickým skřítkům a Malfoyovým vztahem k Dobbymu. Jo. Očividně ve všech těch případech jsou úplně zásadní etické rozdíly. Ale pravda zůstává, že ve všech případech se jedná o otrokářství, tedy o celkem závažný zločin. A radši vůbec nebudu začínat se hrou Hogwarts Legacy, kde taky lovíte a vězníte kouzelné tvory a sice s vysvětlením, že je to dobré, že je tak zachraňujete před pytláky, kteří by je taky lovili a věznili, ale na rozdíl od vás by s nimi hůře zacházeli. Krása. Ta hra je fakt divná. Každopádně, jak obhájci Pokémoních bitev z řad veřejnosti, tak samozřejmě i tvůrci té série mají připravené argumenty, proč Pokémoní souboje vlastně vůbec neetické nejsou. A ta obhajoba spočívá v první řadě v tom, že vztah mezi Pokémonem a člověkem je naprosto konsenzuální. V první řadě máme ze seriálu mnoho dokladů faktu, že Pokémon může kdykoliv odmítnout účastnit se boje. Opět, pokud se na to někdy dívali, tak si pamatujete, že Ashův Charizard, což je jeho zdaleka nejsilnější Pokémon, tak on ho vůbec neposlouchá. A když ho Ash zkusí nasadit do bitvy, tak buď usne, nebo soupeřova Pokémona ignoruje, začne občas i plivat oheň na Ashe a jeho kamarády místo, aby bojoval.
A zároveň jsou prý v seriálu v pozdějších epizodách i situace, kdy se Pokémon prostě rozhodne od svého trenéra odejít. Ať už protože se k němu nechová dobře, nebo protože usoudí, že není dost dobrý trenér. Jo, takže pokud oni je mají v těch pokébalech, tak to není nějaké vězení. No a pokud jde o proces chytání Pokémonů, tak i tady si myslím, že v původní videu, kde to prostě bylo nastavené tak, že je to lov. Tedy, že jako trenér musíte Pokémona oslabit, ideálně ho ještě otrávit, nebo paralyzovat, nebo uspat, a až v té chvíli po něm hodíte ten pokébal a tím ho uvězníte. A celkem nemám pochyby o tom, že původně to tak bylo myšlené. Nicméně v seriálu i v pozdějších hrách si tvůrci zřejmě uvědomili, že je to celé dost kruté, takže přišli s vysvětlením, které opět vychází z principu vzájemného souhlasu. A souvisí s tím, o čem jsem teďka mluvil. Tedy, že Pokémon může kdykoliv odejít. A to vysvětlení spočívá v tom, že potřeba oslabit Pokémona předtím, než ho chytíte, nevyplývá z toho, že by bylo nutné Pokémonovi sebrat síly na to, aby uprchl z Pokébalu. To prý může udělat kdykoliv, ale že mu tím jakožto trenér dokážete, že jste dost schopni na to, abyste ho mohli trénovat. Tedy tím, že ho porazíte, mu ukážete, že ho dokážete trénovat tak, aby on byl silnější. No. Ale i když přistoupíme na tohle všechno, pořád zůstává otázka, proč je vlastně svět Pokémonů esenciálně násilný. Jo, proč vůbec Pokémoni mezi sebou potřebují bojovat a je to pro ně tak důležité. Že se v podstatě že úmyslně nechávají věznit lidmi, aby jim boje byly umožněné. No a tady to vezmu jednak polopaticky a jednak trošku filozoficky. To jednodušší vysvětlení spočívá ve faktu, že naprostá většina Pokémonů se dokáže vyvinout. S tím, že evoluce pro ně vždycky znamená to, že jsou větší, silnější, mocnější. A aby se dokázali vyvinout, potřebují získávat bojové schopnosti. Opět jsou různé výjimky, v čele s protagonistou Pikachu, ale v jádru zkrátka platí, že Pokémon prostě nechce zůstat na věky slaboučky a bezbraný, jako ten Magikarp, ale chce se jednoho dne proměnit v dračího Gyaradose. Nebo Pikachu v Raichu a Bulbasaur ve Venusaura a Charmander v Charizarda. A můžeme asi argumentovat, že to nic nemění na tom, že svět Pokémonu je násilný a pro děti nevhodný, jenže to prostě nemá smysl. Animované filmy jsou násilné, nebo jsou na násilí postavené od jak živa. Že? Tom a Jerry se neustále honí a způsobují si zranění, která by reálně byla smrtelná, že jo? Schazují na sebe piana a skříně. A očividně se očekává, že i malé děti tohle chápou, že je to legrace, že to je nadsázka. A jakkoliv se dodnes někteří snaží tvrdit, že násilí v médiích vede k násilí v reálnému světu, tak že kdykoliv nějaký incel v Americe začne střílet ve škole, vždycky se najde nějaká vlivná osobnost, která to přičítá násilí ve videohrách. Ale pokud vím, tak neexistují prakticky žádné důkazy, že by to nějak korelovalo tyhle věci. Opět, myslím, že většina z nás zabila dost různých vetřelců na to, aby z nás už byly masový vrazy, pokud by to skutečně tak fungovalo. A mimochodem, svět Pokémonů je v tomhle ještě relativně neškodný, alespoň v tom smyslu, že Pokémoni prakticky nikdy neumírají. Víme sice, že zemřít můžou. Hnedka v první hře, v té nejstarší úplně, se setkáme s duchem mrtvého Marowaka, kterého zabili opět zlí raketáci. A v seriálu zase zjistíme, že Charmander může zemřít, pokud mu vyhasne plamen na ocásku. Ale to jsou zcela okrajové případy. A pokud Pokémon v seriálu zemře, tak je to vždycky srdcervná scéna a nikdy se nestane, že by zemřel v bitvě. Jo. Někteří Pokémoni jsou navíc vyloženě nesmrtelní, nemůžou zemřít ani stářem. A když se v seriálu jednou objevila scéna, kdy nějaký random trenér téměř nechá v bitvě zemřít svého Charmandera, se prostě zdráhá ho z té bitvy stáhnout, tak ta scéna vyvolala tak negativní dojem, nebo ohlas mezi diváky, že si to, myslím, tvůrci rozmysleli a nikdy už k podobné situaci v tom seriálu nedojde. Jinak ale Pokémoni bitva vždycky končí tím, že rozhodčí rozhodne, že jeden z Pokémonů už nemá dost cíle na to, aby mohl pokračovat v boji. Respektive, že s tom Pokémonovi nechce. Opět to se stává, že jo, Ashovi s jeho Charizardem. No a pokud jde o nějaký sofistikovanější vysvětlení toho, na jakém principu funguje etika světa Pokémonu, tak tady už si nevystačím s vlastními znalostmi, jelikož nevím prakticky nic o východoasijské nebo jeho východoasijské filozofii a etice. Takže budu vycházet ze dvou článků, jednak Lance Gracieho a potom nějakého Mikea z filozofického blogu Philosimplicity. A oba na to jdou právě z pohledu teda asijské etiky a náboženství. Především z pohledu konfucianismu a taoismu. Gracie píše o tom, že pro konfucianství je zásadní pojem tuan, což má být něco jako metoda seberozvoje, práce na vlastním růstu. To známe i z naší současné společnosti, kde je teďka plno koučů a trenérů osobního rozvoje a podobných srandistů, kteří se mimochodem nezřídka ohání, že jo, právě východními filozofiemi. A má být zcela v souladu s konfucianismem a taoismem to, že Pokémoni a lidi vlastně existují symbioticky a navzájem se učí.
Co je, že jo, i v té ústřední písničce I teach you and you teach me Pokémon. Tedy lidi učí Pokémony, jak lépe bojovat, aby se dokázal vyvinout ve vyšší formy. Zatímco Pokémoni učí lidi pokoře, starostlivosti, zodpovědnosti, což jsou v rámci čínské filozofie v podstatě, že jo, tři základní principy lidské ctnosti. A co je, myslím, v tom seriálu podávané jako, že jo, zcela očividné, dokonce i v nejstarších hrách s minimalistickým příběhem se vlastně celá ta jednoduchá příběhová linie točí kolem toho, že protagonista, který se chová k Pokémonům laskavě, nakonec zvítězí nad svým rivalem, který Pokémony nemilosrdně drilluje, aby byli co nejsilnější bojovníci, ale nedá už si tu práci, aby se s nimi vytvořil skutečné přátelské pouto. Zároveň má hrát roli i to, že Pokémoni jsou založeni na systému elementů. Tedy, že různé typy Pokémonů mají v bitvě výhodu proti jiným. Někdy to je naprosto očividné, že električtí Pokémoni mají výhodu proti vodním, vodní zase mají výhodu proti ohnivým. No, jindy je to očividné méně. Dejme tomu, kamenní Pokémoni jsou slabí proti trávě a výhodu mají proti ptačím typům. Nevím, proč kámen funguje dobře na ptáky, ale já jsem měl vždycky takovou teorii, že to nějak souvisí s tím, jak zlá děti hází kamení po ptácích sedících na elektrických drátech, ale nevím. A já jsem tohle vždycky bral prostě jako herní mechanismus. Tedy, že ve hrách se musíte naučit, kteří Pokémoni náleží kterému elementu nebo materii a využít to v bitvě. Jo, bez znalosti typových výhod běžní hráči nemají šanci porazit ty závěrečné bose, že jo, v té Pokémoní lize. Že těch pět bosů prostě bude mít silnější Pokémony než vy, pokud teda nestrávíte desítky hodin nudným levelováním. A podle toho Lance Gracieho, opět zdůrazňuju, že o tom nic nevím, jenom papouškuju, ale podle Gracieho tedy elementy hrají v rámci konfucianismu a taoismu taky důležitou morální roli. Což je koncept, který, myslím, v západní filozofii úplně jako není běžný, nebo já si to aspoň neuvědomuju, že by prostě voda byla spojená s nějakou ctností nebo oheň. A podle konfuciánské metafyziky a etiky mají být pěti elementy voda, oheň, země, ocel a dřevo. Opět celkem zajímavé, že u nás je trošku jinak. A těchto pět elementů má tvořit nějaký harmonizující protiklad. Nějaké, jo, blablá, yin-yang, nevím. S tím, že všem pěti elementům mají symbolicky náležet určité morální hodnoty. Tedy pokud jde třeba o morální energii ohně, má celkem intuitivně, myslím, spočívat v tom, že oheň zároveň ničí a očisťuje, pálí i hřeje, vylepšuje i kazí. No a pokud jde o Ashův příběh, tak on v jedné z úvodních epizod, jak už jsem zmiňoval, že zachrání Charmanderův plamínek. Navzdory tomu, že se o něj spálí. Tedy vystaví se negativním aspektům ohně a za tím účelem, aby pomohl svému kamarádovi, který je využívá pozitivně ty aspekty. No, takže jedná zcela v souladu s konfuciánskými principy, nejen v povrchní morální rovině, ale taky v rovině elementární, jo, která je, myslím, pro nás pochopitelná obtížněji. No a Gracie pak tohle dokládá ještě na příkladu Squirtle, vodního Pokémona, kterého Ash přesvědčí, aby přestal působit v gengu, že tam nosí ty sluneční brýle, a radši spolu s ním pracoval na seberozvoji prostřednictvím organizovaného tréninku a boje. Ale myslím, že tyhle záležitosti s elementy a taoismem není nutné rozebírat zase tak podrobně. Jo, jen jsem to chtěl zmínit, proto aby bylo jasné, že i pokud nám připadají Pokémoni bitvy nemorální, tak v rámci čínského nebo japonského náboženství či filozofie se jedná o celkem neproblematickou manifestaci, vlastně spíš metaforu toho, jak vést ctnostný život. Jo, ale myslím, že i když necháme úplně stranou východní filozofie, tak Pokémoní bitvy, jejich vztah s lidmi, to je, myslím, očividně mnohem méně problematické, než tedy, dejme tomu, to postavení domácích skřítků ve světě Harryho Pottera. Ale dokonce i mnohem méně problematické, než ten modelový americký otrokář, který se přátelí se svými otroky, dobře se o ně stará a dává jim najíst. Že Pokémoni do svazku s trenérem vstupují dobrovolně. Můžou kdykoliv odejít a soužití s lidmi pro ně představuje jedinou možnost, jak dosáhnout dospělosti, respektive naplnit svůj telos, smysl života a evolvovat do nějaké mocnější formy. Proměnit se z kapra na draka. A to myslím pro dnešek stačí. Pokud máte rádi Pokémony, koukněte na můj instagramový účet pan Bulbasmaška. A to s těmi lajky a komenty a s Hero Hero to znáte. Já vím, že dneska to nebyla žádná světoborná epizoda, ale pokud se to dokoukali až sem, tak vás to evidentně aspoň trošku zaujalo. A je mi jasné, že jsem dneska udělal spoustu chyb nebo generalizací, týkajících se jak světa Pokémonu, tak i těch seriálů ze svého mládí, o kterých jsem mluvil. Buffy a Hvězdná brána a Knight Rider. Můžete veselé diskutovat v komentářích, nám to zlepší algoritmus. A příští týden teda bohužel nebude epizoda na YouTube, kde budeme malovat.
takže to studio konečně přestane být tak hnusné, ale nebude použitelné po tu dobu. Ale teda nebude video, ale natočím aspoň podcast na Hero Hero. Konečně udělám další epizodu o Zaklínačovi, kterou slibuju tak dlouho, že už se k tomu prostě musím donutit, jinak bych se nemohl podívat do zrcadla. On je to i tak většinou strašný pohled, ale takhle je to ještě horší. A navíc k nahrávání podcastu mi stačí diktafon, takže nevadí, že nebudu moc používat studio. Pa, pa.